Strana 10, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte a já tady vidím příklady a ty bychom mohli proměnit spolu na takový matematický diktát. Tak, jak to uděláme? Vy si zavřete oči, aby to opravdu bylo pamětné počítání. Já budu diktovat příklady a vy jejich výsledek se snažte vypočítat rychleji, než já ho řeknu. Jo? Tak to zkusíme. Jste připraveni? Zavřené oči? Všichni? No, možná, že ne. Uvidíme. Tak, kdo nefixluje, ten na tom bude líp. První příklad. 900 minus 300 rovná se 600. 930 minus 30. 900. 800 plus 10.

900 minus 500 rovná se 400. 850 minus 50 rovná se 800. Poslední příklad, potom můžete otevřít oči. 400 plus 3 rovná se. 403. Stíhali jste? Já si myslím, že většina z vás ano. Pro jistotu si to ještě zkontrolujeme. I já jsem mohl udělat tady nějakou chybu, neudělal jsem. Tak pokud jste stíhali, tak je to fantastické, pokud ne, no tak by to asi chtělo nějaké příklady ještě na procvičení.